To se taky hodně o tom mluvilo a psalo, jak jste měl ten incident na Bohemce v Dělíčku, že jste tam chtěl někomu trošku jako vyčinit a možná i nějaký ten výchovný políček. Chtěl jsem mu dát facku. No? A co on tam řval na vás něco? Já si myslím, že to není ani, začíná to na Č. Na vás ale přijde, na mě přímo z 10 metrů kluk, to není, který... To není generál, plukovník, to není radši, nic není tam z toho. No, z tohohle ne, to, kdyby to bylo tohle, tak bych možná mu zasalutoval, ale prostě z 10 metrů chlapec, který mu je 20 let, já nevím, 100 kilo, brejle, a dovede na vás zakřičet z 10 metrů bezdůvodně. A když ho to nikdo nenaučí a nikdo mu to nezakáže, tak prostě já jsem v tu chvíli nebyl důvod, aby on na mě křičel, protože jsem seděl na lavici, akorát jsem šel dát nějaký pokyn. Ale znova říkám, kdyby mě nebolelo koleno, nebyl tam ten plot, tak jsem opravdu to přelez a dal jsem mu výchovnej, protože si myslím, že tohle to je špatně. To se dřív nestávalo. Nevím, jestli si někdo vůči Ježkovi Vejvodovi nebo Pospíchalovi by tohle dovolil. Dneska ta agrese je prostě horší a nikdo si nic nedělá. Já jsem šel na disciplinárku ještě kvůli tomu, kde jsem dostal dopis, kde bylo, že jsem ho zesměšnil. To bylo v tom, z čerty nejsou žerty, zesměšnil, ponížil. Tam bylo asi 10 těch slov, tak jsem si v duchu říkal, že jsem toho kluka snad zabil. No. Ale řekl jsem jim to tak, jak to bylo, oni pak mi dali důdku. Ale můžu říct, že kdyby se to stalo znova, tak asi bych zachovám se stejně, protože za prvý ho stejně nikdo nevyved. Já nechci, aby ho vyváděli Teplice, nebo Pardubice dostali pokutu. Já ani jsem nechtěl, aby dostali pokutu. Oni se omluvili, Pardubice? Oni se mě omluvili, ale je to od nich, protože to viděli, ale mě tohleto, jestli dostanou pokutu, já jim neříkal, ať jim ji dávaj. Ať nikoho netrestají, já si to s ním vyřídím sám. Takhle to je. Líbil se vám tento rozhovor? Pusťte si další ukázky z České uličky na kanálech O2 TV Sport.